Takže ahoj, já vás vítám u mýho let's play na hru The Long Dark. Nevím, kolik lidí z vás to zná. Podle mě to skvělá survival hra, která se zaslouží pozornost. Objevil jsem díky mému kamarádovi ze školy, kvůli kterému vytočím tohle video. Je to zatím v alfa verzi, takže tam je pár chyb. Já doufám, že se vám to video bude líbit, nebudu to dál zdržovat. Jdeme na to. Hra má úplně úžasnou grafiku, která sice je kreslená, ale zároveň prostě má v sobě něco tak, nevím, jak to nazvat. Je tak uchvatná, že to je prostě krása tu hru hrát. Když ne kvůli tomu, že vás to nebaví, tak už jenom proto, abyste si to prohlídli. Efekty tu jsou dobře udělané. Pády, všechno, simulace všech možných činností, vaření, lovení. No, lovení nejdřív potřebuje najít pušku, a to jsem teda zatím ještě v celý den nenašel. Ale vím, že tady někde je. Navíc tady se čílí jediný špatný pohyb a můžete hned hru restartovat. Stačí blbě spadnout. A pádu, že tu je fakt hodně. Uděláte si něco s kotníkem a kamarádi tady z lesa, vlci, to s váma hezky skončují. A já jsem tady našel vagón. Doufám, že mám něco najít. Jsem něco slyšel a to něco mě znepokojuje. Nevím, jestli to byl vlk. Nebo mel. Tenhle týpek už mi to asi zalomil. No. Hope nobody needs this anymore. No, já jdu to sebou. Prosím, ať si mě nevšimnu. Už ten bod zmizel. Tím podívám do inventáře. Proč vždycky najdu ty nejhorší věci? Co už mě viděl? Jsem se bál, že jsem mrtvý. Doufám, že už žádnýho jiného nepotkám. Nebo předtím jsme potkám lékárnu. Thank you.
šilovce jsou takhle úhlí, jsou cel... A myslím, jak oni by se to při tom zvržení spadnout, jo, ale tak se mi vidí takhle chrebu. Šmejdu. Asi něco otravného v týhle hře, tak to jsou právě vlce. Jenom vám řekl, creepsy v Minecraftu jsou proti něm. Ty má ta nejbožnější věc, která vás může potkat. Se dám ještě. Stojí na ten sovětský magistrál. Mohl bych chtěl jít taky do nějaký vlak. No, to mohlo vzat to mňoukání, ale mám tady kamaráda kocoura. Udělal jsem mu kocoru, teď je jednu zhruba půlku monitoru. Když ho dám na zem, on se vrátí hned zpátky. Nevím, proč mi to dělá. Sakra jí zahodil. Oh, co jsem to udělal? To by měla být ještě jedna někde. To nic nemá ani v šuplíku. Slyšeli jste to, co já? Lékárnu. Ah.
že taky nezahodím. Tak a to se to konečně můžu prohlídnout. K trezoru se vrátím za chvíli, teď jdu pro pár zásob. Pokládám, že nově ne, to bylo hodně na rozdělání ohně. Tak já budu mít příležitost to rozdělat. Sakra, ale kde je ta moja světlice? A jak to slyším? No, světlice už asi nikdy nevidím. Světlice nenajdu. A ona mi padne bez přínce. Takže 40. Doufám, že nebudu týrat půl hodiny jako vždycky předtím. Máš někde tady. Tak a teď půjdu fakt pomalu. Jsou nervy. Co nejrychlejší trezoru, který jsem kdy udělal. Už nechci. Tady mě furt něco prostě bude rušit. Tady se nedá absolutně nic dělat. Čemu bude kůže. Můžu, že bych taky furt jenom žral. Ha, ha, ha.
tom počítání kalorií si vždycky vzpomenu na jednoho svého kamaráda ze školy. Přesně spočítaný počet kalorií na den. Asi kolem 4000 na kolik. To nechápu. No, tak. Šance na rozdání ohně 0%. Proč to neskusím, že? Když procházím tohle elektrárnou, vždycky si vybavím stalka. A nebo Call of Duty. Jedničku. No a pěkně blbáme se. No hurá. A hurá, tak jednu zahodím, další dvě najdu. Se mi to líbí. Já jdu, ne, ne, nikam nejdu, ještě se vysvětlím. Ten zvuk se mi ani trochu nelíbil. I'm not ready to die. Skvělá hláška. I'm not ready to die. Zase vydám hledat nějaký jídlo. Tak, pro teď bych skončil, těším se na vás u dalšího dílu. Let's play na tuto hru, jménem Love Dark. Takže se vám to líbilo. A příště. Ahoj.